to všem čau, no a get me, yes, Lani, to je druhý díl pro Alienation. Všem čau, a já nechám, v popisu víte co, já nechám tam. První video pro Alienation, jestli ho neviděli a omylem jste mě uviděli, tak jestli jste mě omylem uviděli, tak moje jméno Agent Me. Tak já ještě nechám moje kočička. Já to ještě nechám. V popisu. Moje kočička. Tam je shorts, video shorts a obyčejný video pro různé hry. A ještě v popisu bude Alienation první díl. Oh, ne, nebudem ho nepřímo bouchat. Tak vůbec proč bych počupám, jestli já vůbec neumřu, nikdy skoro neumírám. Já skoro nikdy neumírám, protože jsem tak dobrý v těchto těch, že... To jsou nějaký psi. A víte, že nás je skoro už 150 odběratelů a to je hodně. Nás je skoro 150 odběratelů. Čekajte na 150 odběratelů něco, já bych řekl, dobrého. Mě teď zabijou. Help me. Vidíte to? Uvidíte, oni teď nemůžou být mě. 3, 2, 1. Kolik je? Vidíte, kolik jich tady je? Já jsem nikdy tolik neviděl, ale fialových, když stojíš na jednom místě moc dlouho, tak na tebe jdou hodně fialových. Au. Teď ty jsem neviditelný. Jsem neviditelný, dobrý den. Oho, kolik patronů. Piu, haha. Tahle ta je pro děti. Já bych řekl, tahle ta hra je od 6 let. Bo mě je víc než 6 let. No, jako fakt mu víc než 6 let. No co? Tak, my potřebujeme tamhle. O, tady je něco dobrého. Počkejte. O, na 100, co? To, ne, potřebuji to 100% pudra prodat. Počkej, způsobnost. Tohle. Dáme. Mám jaký? Už třetí úroveň. Wow, jak to bylo dobrý. Tak, čemu na 40 sekund nepouštět tyhle těch mobilů.
nevíme však, co oni dělají tady? Tady tam je hodně. Oni jsou čtvrtýho úrovne, ale pro mě oni jsou nulového. Tak, já jich zabiju. Tak já jich zabiju. 5 sekund ještě. Můžeme. Tak, všem čau. Tak, já jsem tatínek jich všech. A moje jméno je Černý tatínek Hagi Wagi. No jestli jste zase na první krát, druhý způsob, jestli jste na první krát uviděli tohleto video, tak já nechám v popisu na můj kanál. Můj kanál nechám v popisu, abych si zašli a koupili a udělali tohle subscribe, najdete takovýhle. Červenou subscribe, máte jí dát tenhle ten palec a pam na subscribe a pak najdete video nějaké a pak tady nebo tady dáte like nebo tady like dáte, to je nejlepší způsob. Fire boost. Co? 1 plus 4 je 5, x2 je 10. To je 10. Dejte like, jestli byli jste na jarní soustředění. Subscribe, jestli máte iPhone, jestli máte Android, tak like. A jestli máte Android a ten iPhone, tak like a subscribe. Tak, zase 40 sekund. Odkud je vás tolik hodně? Já mám 12 000 XP. 20 000. Počkej, kde je? Ona umřela ta? Pistolka ona umřela. Tak kam potřebujeme teď? Počkejme tam. Piu. Mám teleport. Piu. Já tě zabiju. Já jsem červený. Nevím proč, ale jsem červený. Tak tam máme... Jak to mám? Tam nedojdeme! Co je tam? Počkej, to je konec? To je konec druhého dílu. Já to stihnu. Máme to. Co mi tolik lepší? Už tady. Ten. Vím, co to je. Tak, jdeme na vrtulník.
Všem čau, to byl agent Ming. A jako vždycky, tatínek a bratři Huggy Wuggy. Napište v komentáři, jestli chcete třetí díl. Třetí bude... Pak, všem čau, agent Ming. Like!